Brněnské výstaviště se každý druhý rok stává Evropským centrem potravinářství a řady dalších oborů. Konají se zde již několik desítek let potravinářské veletrhy známé pod názvy Salima, MBK, Inteco či Vinex. Tato prestižní akce přitahuje výrobce špičkových produktů, odborníky a zejména milovníky skvělých jídel a nápojů. Akciová společnost Agro Jesenice u Prahy je nejen tradičním vystavovatelem, ale také skvělým zpracovatelem různých druhů mražené zeleniny a ovoce, které vyrábí tak, aby spotřebitel získal produkty, které si zachovávají svoji skvělou chuť a výživové hodnoty. Na jejich stánku, který byl stále v obležení návštěvníků, pak bylo možné některé produkty nejen vidět, ale i ochutnat. Jedním z těchto mražených výrobků, které společnost Agro Jesenice nabízí, jsou ovocné koktejly smoothie, vyráběné z různých druhů vyzrálého ovoce v červené, zelené či žluté barvě. Významnou událostí celého veletrhu je udílení nominací a prestižních zlatých medailí, které je spojené se slavnostním zahájením veletrhu za přítomnosti politických špiček a představitelů oboru. Právě zde žluté smoothie získalo nominaci na Zlatou Salimu 2018. Novinkou byla mražená zelenina s ananasem, která je skvělá pro pokrmy kombinující sladkou a slanou chuť, například pro thajskou kuchyni. Gratulujeme k úspěšné prezentaci na veletrhu a připomínáme, že další informace získáte na webových stránkách milujememrazene.cz.